Tak dnešní utkání bylo strašně fyzicky náročný, ale podařilo se nám dát víc gólů, takže jsme vyhráli a myslím si, že zaslouženě. Tak působil jsem tady v Boleslavi sice jenom chvilku, ale i tak strávil jsem tady vlastně první ligové minuty, takže mi to přišlo takový. Samozřejmě za ten gól jsem byl rád, že jsem ho dal, jsem strašně šťastný, že to znamenalo 3 body pro nás, ale myslím si, že to bylo správný. Tak já jsem tam dostal přihrávku, tady nevím od koho, a šel jsem do souboje jeden na jednoho s Magerou, dal jsem mu to do protipohybu a pak jsem prostřelil vejmolu. Tak úplně ideální to nebylo, nepovedl se nám úplně vstup do utkání, tam jsme, neřekl bych, že úplně zaspali, ale nedařilo se nám to úplně chytit. Naštěstí po nějakých 10-15 minutách jsme se do toho dostali a myslím si, že jsme trošku kontrolovali hru, ale jsme do ničeho nepustili. No a ve druhý půli přišly branky a díky tomu jsme tady vyhráli. Tak řekli jsme si v šatně, že budeme chtít hrát po zemi, budeme jim chtít hrát rychle za záda, že oni tam mají spíš hráče na souboje a na hlavičky a my když to dáme na zem a budeme se dostávat za záda, takže bychom z toho mohli těžit, což se nakonec taky podařilo. Jo, je to super, že jsme uhráli 3 body, byl to náš plán. První 10 minut nám to moc nešlo, byli jsme hodně pod tlakem, pak jsme vybojovali, hodně jsme presovali nahoře, podařilo se nám dát gól, pak to vyrovnali a pak Nečel nádhernou akci dal druhý gól a vyhráli jsme, což je super, máme radost. Úplně stejně jako můj první gól, jenom ten první gól byl vzduchem, tady to bylo po zemi, takže Ruda klasicky tam vymotal 2 hráče a dal mi to a já jsem to jednoduchý, jsem to dával skoro do prázdné brány. Hlavně první 10 minut jsme neudrželi balón nahoře pořádně, ale pak si myslím, že jsme ten druhý polčas taky docela ovládali hru ke konci a potom už jsme hráli to naše. Už v první půli jsem tam nějak nahrával a prostě jsem blbě kop a nějak se mi tam něco hnulo v nartu. A já jsem myslel, že to bude dobrý, ono to nebylo. Až pak mě v tom píchlo a už mi nešlo sprintovat vůbec, nemohl jsem o tu nohu pořádně došlápnout.